Posloucháte bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Dobrý den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 31. srpna 2021, poslední den prázdnin a já vás vítám u zpráv. Jak budou dnešní zprávy vypadat? Nejdříve si dáme úvodník, potom přejdeme na informace z domova i ze zahraničí a nakonec se podíváme na výběr ze svodky od Boženy Weitingerové. Co je nového u nás v Kocourkově? Svůj k svému, tak lze nejlépe vyjádřit podporu Jaroslava Hudky, exulanta a duševního bezdomovce, který se navrátil v roce 1989 z Holandska. Zde byl doslova a do písmene homelesák. Pád režimu byl pro něj vysvobozením a nadějí na lepší časy, nikoliv však v pěvecké a skladatelské oblasti, ale v politice. V té se mu však rovněž nedařilo, do parlamentu ho voliči nezvolili a tak se díky svým konexím s chartisty a hlavně s prezidentem Václavem Havlem potácel úspěšně životem frustrován svým vlastním nedostatkem invence a talentu. Pokud se někdy objevil v tisku, pak v souvislosti s toxickým výlevem na adresu někoho úspěšnějšího, střízlivý pohled mu chyběl nejen díky množství konzumovaného alkoholu, ale i nenávisti k těm, jejichž písničky se hrají. Nyní se o něm opět píše, vždyť podporuje v parlamentních volbách Piráty. A že mě to nepřekvapuje, koho by tak asi mohl volit příznivec Hermana a Dalajlámy? Inu Piráty, připomínají mu jeho kamarády z Holandska, stejné účesy, stejně balená cigára, se stejným obsahem a hlavně levičácké myšlení. Jak říkám svůj k svému, divíte se, že nedokáže splodit nic kloudného, i když se považuje za písničkáře. Drogy jsou, jak známo, s houbou lidstva a tady vidíme úpadek v přímém přenosu. A nyní se podíváme na Hermanovo kamarády. Bývalý ministr kultury Daniel Herman se snaží vyvolat dojem, že Češi před válkou ubližovali Němcům, řekl v rozhovoru senátor Jaroslav Doubrava. Češi se s Němci usmiřovat nemusí, myslí si Jaroslav Doubrava. Herman je reprezentant předstírání, že bylo sudetským Němcům ubližováno. My se s nimi nemusíme usmiřovat. Pozvali si k nám Hitlera, tak jsme je v letech 1945 až 1947 poslali za hitlerovským odkazem do Němec. Tím to bylo vyřešeno a dnešní vztahy kšeftujeme s kdekým, tak i s Německem. O nic jiného se nejedná. Ústecké muzeum zabralo jednu celou ulici k výstavě pomníků ze hřbitovů v uvozovkách našich Němců. Jací ti naši Němci byli, nám ukázali před válkou. S tím by se měl Herman seznámit, prohlásil senátor v rozhovoru pro Parlamentní listy. Podle jeho názoru, pokud by bývalý ministr kultury Daniel Herman byl čestný člověk, tak by vyznamenání z rukou představitelů sudetských Němců nepřijal. Jak víme, neobjímal se s nimi na jejich srazu jen on, ale i další představitel KDU-ČSL Bělobrádek. Asi mají svůj vzor ve fláternících, kteří jaksi zapomněli na boží přikázání a žehnali německým zbraním na jejich cestu na vyvražďování lidí v celém světě. Kdyby Herman měl sobě kousek cti, nic tak darebného by neudělal a metal nepřijal, myslí si politik. Jaroslav Doubrava upozornil na činy, již se Němci dopouštili na českém obyvatelstvu po příchodu Adolfa Hitlera k moci. Ti hodní Němci v uvozovkách hnali naše lidi tak, že mnohdy utekli s tím, co měli na sobě a byli rádi, že nedopadli jako ti, kteří utéct nestačili a byli zavražděni. Po válce
byli ti, kteří se na těchto zvěrstech podíleli, odsunuti. A víte dobře, že to nebylo rozhodnutí prezidenta Beneše, ale že to byl nápad Churchilla, schválený představiteli vítězných mocností. Není tak, co napravovat, prohlásil z rozhovoru pro portál. V další zprávě se podíváme na iDnes. Města přišla o nástroj proti vyloučeným lokalitám. Soud zrušil část zákona. Ústavní soud zrušil spornou část zákona o pomoci v hmotné nouzi, která umožňovala zřizovat bezdoplatkové zóny. Vyhověl tak návrhu skupiny senátorů. Prostřednictvím zón se některé obce snažily bránit obchodu s chudobou a vzniku vyloučených lokalit. Návrh na zrušení dvou pasáží zákona o pomoci v hmotné nouzi podala skupina senátorů v roce 2017. Šlo o nejstarší dosud nevyřešený návrh v agendě, o které rozhoduje plénum, tedy sbor všech 15 ústavních soudců a soudkyň. Bezdoplatkové zóny podle ústavního soudu zasahovaly do práva na zajištění základních životních podmínek v oblasti bydlení a nerozlišovaly mezi původci a v uvozovkách oběťmi problémů. Nález vstoupí v platnost dnem vyhlášení ve sbírce zákonů. Obce nyní budou muset hledat jiné způsoby boje proti sociálně nežádoucím jevům. Právní úprava bezdoplatkových zón byla ústavně nepřijatelná. Nedovoluje individualizované rozlišení mezi skutečnými původci sociálně nežádoucích jevů, spojovanými s takzvanou sociální turistikou. Jejichž koncentraci mají napadená ustanovení předcházet a ostatní s obcí spojenou populací nacházející se v postavení oběti těchto jevů, řekl při vyhlášení nálezu soudce zpravodaj Jiří Zemánek. Desítky měst v Česku vidí v bezdoplatkových zónách jednu z mála možností, jak se bránit přílivu lidí, kteří žijí ze sociálních dávek a často bydlí v nájemním bydlení, kde výše nájemného neodpovídá kvalitě bytu a peníze z doplatku končí u majitelů bytů či ubytoven. Nevládní organizace praxi bezdoplatkových zón dlouhodobě kritizují, poukazují na to, že se tím problém neřeší, jen přesouvá do jiných míst. Senátorka Renata Chmelová z klubu KDU-ČSL úterní nález přivítala. Bezdoplatkové zóny ve stovce měst a obcí podle ní nepřinášely efekt. Radikální zlepšení nepřinesl úbytek sociálně vyloučených lokalit, se neprokázal. Maláčová navrhuje jako rychlé řešení po zrušení takzvaných bezdoplatkových zón vyvlastnění ubytoven, jejichž obyvatelé berou dávky na bydlení státem. Řečí zákona se bezdoplatkové zóny nazývají oblasti se zvýšeným výskytem sociálně nežádoucích jevů. Samosprávy mohly požádat pověřený obecní úřad o vydání opatření obecné povahy, kterým zónu zřídí. Zákon dále stanovoval, že nárok na doplatek na bydlení nevznikne, pokud se byt nebo jiný obytný prostor nachází právě v dané oblasti. Omezení se týkalo jen nových nájemníků, nikoliv těch, kteří mají smlouvy z dřívějška. Nože města budou mít velký problém, jak jiným způsobem se vypořádat s fluktuací lidí, kteří migrují právě z důvodu těchto zón a kteří parazitují na státních příspěvcích. V další zprávě se podíváme do Sputniku. Lavrov nevyloučil, že pomník Koněva Praze bude převezen na území ruského velvyslanectví. Ruský ministr zahraničí Sergej Lavrov nevyloučil, že pomník maršála Koněva v Praze by mohl být přesunut na území ruského velvyslanectví. Uvedl to během setkání se zástupci národních a kulturních sdružení.
Byla to iniciativa jednoho z vedoucích pražského obvodu umístit ji na své území. Jsme na to připraveni. Zatím tato myšlenka nemá žádné obrysy, ale nevylučujeme možnost přesunu pomníku na území velvyslanectví, to je důstojné místo v Praze, řekl Lavrov. Pokud jde o zesnulého maršála Koněva, problém s jeho pomníkem ještě nebyl vyřešen. Nyní je někde ve skladu, ale je udržován ve slušném stavu, vysvětlil Lavrov. Ale samozřejmě je třeba pochopit, co bude dál, protože ještě před krizí, kterou s námi vytvořili ve vztazích za události roku 2014, nám bylo řečeno, že ho chtějí umístit do muzea paměti 20. století, ale muzeum ještě nezačali ani vytvářet. Byla to iniciativa jednoho ze starostů Prahy, podle mě 6. obvodu, umístit pomník na jeho území, dodal. Minulý měsíc starosta Prahy 6 Ondřej Kolář si na sociální síti vyměnil se starostou pražských Řeporyjí Pavlem Novotným několik zajímavých tweetů. Na Twitteru zveřejnil starosta Ondřej Kolář krátký status, ke kterému doplnil i snímek dopisu, který poslal starostovi Řeporyjí Pavlovi Novotnému. Ten v zápětí reagoval slovy: brácho, další pamětní deska Vlasovců a na místě původního Koněva, to bude řev. Jasně, že s první dámou přijdu odhalit a krátce pohovořím. Kolář pak dodal, že v dopise se nachází i něco o bratrské výpomoci. Počátkem dubna 2020 úřady městské části Praha 6 rozebrali pomník sovětského maršála Ivana Koněva, který v květnu 1945 město osvobodil od nacistů. Podle iniciátora demontáže starosty Ondřeje Koláře bude pomník umístěn v Muzeu paměti 20. století vytvořeném městskými úřady. Ruský ministr zahraničí Sergej Lavrov označil tyto kroky za pobuřující a cynické. Kreml tehdy uvedl, že Moskva by byla raději, kdyby byl pomník Koněva obnoven na české nebo ruské půdě. Vyšetřovací výbor Ruské federace zahájil trestní řízení o znesvěcení symbolů vojenské slávy Ruska spáchané veřejně. Ruští vyšetřovatelé hodlají přivést před soud účastníky demolice pomníku. Český prezident Miloš Zeman označil demontáž pomníku za hloupost, které se dopustili drobní čeští politici. V další zprávě se podíváme do Kanady a Austrálie. A jsme na portálu The Epoch Times. Rozsáhlé protesty proti covidovým opatřením v Kanadě. Řidiči kamionů v Austrálii se chystají zablokovat všechny dálnice. Lidé v Torontu a Montrealu vyšli o víkendu do ulic, aby protestovali proti plošné očkovací povinnosti a vakcinačním pasům, které mají v příštích dnech začít platit v různých kanadských jurisdikcích. V Torontu 28. srpna stovky protestujících pochodovaly hlavními ulicemi města a provolávaly heslo žádné očkovací pasy. V davu bylo také možné vidět nápisy nucené očkování je špatné, důvěřujte mi, abych nejlépe rozhodl za vás. Téhož dne se tisíce lidí shromáždili také v Montrealu a pochodovali městem v rámci protestu proti chystanému povinnému očkování nařízenému quebeckou vládou. Ministr zdravotnictví Christian Dubé 10. srpna oznámil, že od 1. září budou obyvatelé Quebecu při vstupu do jiných než základních služeb nebo podniků vyzváni, aby se prokázali očkovacím průkazem, jímž doloží, že obdrželi obě dávky vakcíny proti COVID-19. Premiér Quebecu François Legault následně 17. srpna oznámil, že provincie zavede povinné očkování pro zdravotnické pracovníky. Doktor Horácio Arruda, ředitel veřejného zdravotnictví provincie, na tiskové konferenci uvedl, že povinnost bude se vztahovat na všechny zdravotnické pracovníky, kteří jsou v přímém kontaktu s ohroženými osobami po dobu 15 minut nebo déle.
pořadatelé montrealského protestu, kteří jsou odborníky ze zdravotnictví, školství a policie, uvedli, že jakékoliv odlišné názory na opatření provincie v oblasti veřejného zdraví byly potlačeny. Od začátku března 2020 jsou tito odborníci umlčováni, jsou pranýřováni za zpochybňování zdravotnických opatření, napsali organizátoři protestu Rain for COVID Quebec a Canadian Frontline Nurses ve facebookovém příspěvku. Obyvatelé provincie Britská Kolumbie budou po vstupu vládního očkovacího průkazu v platnost 13. září čelit jednomu z nejpřísnějších systémů prokazování očkování v Kanadě. Provinční hygienička Bonnie Henryová 23. srpna uvedla, že po zavedení očkovacího průkazu nebudou neočkovaným osobám, včetně osob se vzácnými zdravotními potížemi, u kterých není očkování vhodné, udělovány žádné výjimky pro přístup na některá v uvozovkách nedůležitá místa. Tvrdila, že tento krok pomůže provincii překonat v uvozovkách rizikové období zvýšeného počtu případů COVID-19. 3 dny po oznámení Henryové vznikla petice za zrušení systému prokazování očkování, která k 29. srpnu nazbírala přes 13 000 podpisů. Podtitulek Kdy to skončí? Ať už jste očkováni nebo ne, lékařská segregace by měla vyvolat obavy u každého jednotlivce v Britské Kolumbii. Je to jasné porušení lidských práv a jakmile o tato práva jednou přijdeme, bude velmi obtížné je získat zpět, napsal Lawrence Hansen, který petici inicioval. Očkovaní občané stále přenášejí a dostávají COVID a končí v nemocnici. Island a Izrael jsou toho příkladem. Podávají třetí injekce, aby se člověk mohl považovat za očkovaného, aniž by byly k dispozici údaje, které by potvrdily, zda to bude účinné nebo ne. Budete se muset nechat stále očkovat, abyste měli přístup k jiným než základním činnostem. A kdy to skončí? Provincie Ontario plánuje příští týden zavést systém certifikátů o očkování, což je obrat oproti předchozím tvrzením premiéra Douga Forda, že takový systém rozdělí společnost. A nyní se podíváme do Austrálie. Protesty v Austrálii. Australští řidiči kamionů zablokovali hlavní dálnici v severovýchodním státě Queensland na protest proti povinnému očkování a přísným omezením na hranicích, což způsobilo několika kilometrové zácpy. Tato akce je součástí série pokračujících protestů Australanů, kteří jsou frustrováni uzávěrami státní vlády a nařízenými omezeními australské vlády. Ukončete všechny uzávěry. Lidé, ať se vrátí do práce a děti do škol, řekl Brock v pořadu Today na stanici Nine. To je vše, co od toho chceme. Už toho máme dost. A nakonec je to všechno o volbě. Pokud se nechcete nechat očkovat, nenechte se očkovat. Pokud chcete, nechte se. Ale prostě lidi pořád nezavírejte. Protestní akce řidičů kamionů se koná den před plánovaným protestem v celé Austrálii a Novém Zélandu, tedy 31. srpna. Zablokujte všechny dálnice, výjíždějící do všech států najednou. Vezměte si zpět Austrálii, uvádí se ve výzvě pro řidiče kamionů v jednom z příspěvků na Facebooku spolu s upozorněním, aby si lidé udělali zásoby jídla na několik týdnů vzhledem k tomu, že řidiči kamionů mají za cíl zablokovat zásobovací trasy po celé zemi. V Austrálii se začíná mezi lidmi šířit frustrace z dlouhodobých protikovidových uzávěr, které vláda zdůvodňuje nízkou proočkovaností v zemi. Po celé zemi se zvedají vlny protestů. O víkendu 21. srpna se konala shromáždění v Sydney, Melbourne, Adelaide, Brisbane, Perthu a Coolangate Tweed Heads.
A nyní se podíváme do Itálie. V Itálii chtějí řešit stárnoucí populaci eutanázií. Pro referendum je již sebráno 750 tisíc podpisů. Itálie se potýká se stárnoucí populací a počet italských důchodců raketově roste. Současně prudce poklesl počet nově narozených dětí a průměrná Italka má pouze 1,21 setin dítěte, což je hluboko pod požadovanou reprodukční hodnotou. V roce 2050 by měla být polovina celé populace důchodci. K tomu hodlá čelit iniciativa s názvem Legalizujte eutanázii. Podle ní je potřeba dát volbu lidem, kteří chtějí dobrovolně ukončit svůj život. Iniciativa již se sbírala 750 tisíc podpisů a díky tomu bude muset být vyhlášeno celonárodní referendum na toto téma. To připomíná nacistický program T4, kdy byli likvidováni přebyteční v uvozovkách jedlíci z řad mentálně nemocných dětí a dospělých. Satanistické síly zla tedy mají na co navazovat. Eutanázii nyní umožňuje několik evropských zemí, jako třeba Nizozemsko, Belgie, Lucembursko, Francie, Španělsko, Švýcarsko a v mnoha dalších zemích se její schválení pokoušejí prosadit síly v uvozovkách pokroku, napsal křesťan z Florencie z portálu českavěc.com. Byl článek přečten. Dostali jsme se do závěrečné části bleskových zpráv. Čeká na nás výběr ze svodky od Boženy Weitingerové, který je z pondělí 30.8.2021 z nočních hodin. A máme tady první zprávu. V Rusku dosáhl objem kreditních karet rekordních 1,78 setin bilionu rublů. V prvním pololetí 2021 trh s úvěry v Rusku vzrostl o 9,9%, tedy na 101,60 miliard rublů a k 1. červenci činil 1,78 setin bilionu rublů. Shromáždění proti vakcinaci v Aténách skončilo nepokoji. Došlo ke srážkám demonstrantů s policií, která během akce použila slzný plyn a vodní dělo. Zadrženo bylo 47 osob. Nejméně 20 osob zahynulo po srážce lodí v Peru, dalších 50 lidí zmizelo beze stopy. Běloruské bezpečnostní radě vyjmenovali své klíčové spojence. Zástupce šéfa bezpečnostní rady Běloruska se vyslovil pro rozvoj spolupráce s Ruskem, Čínou a zeměmi Šanghajské organizace pro spolupráci a organizace smlouvy o kolektivní bezpečnosti. Mississippi dočasně obrátila směr svého toku v důsledku hurikánu Ida. Rychlost větru dosahovala až 58 metrů za sekundu, tedy přes 200 km v hodině. Macron přiznal nemožnost přinutit kohokoliv silou k demokracii. Situace v Afghánistánu ukazuje, že nikomu nelze demokracii vnucovat. Moskevská policie sepsala protokoly na 169 migrantů za agresivní jednání. Jejich činy byly většinou charakterizovány jako drobné výtržnictví. Vrtulník Mi-8, který havaroval 12. srpna na Kamčatce, byl vyzdvižen z 40 metrů ze dna Kurilského jezera a připevněn k pontonům. Na ruském ministerstvu zahraničí vysvětlili, čeho chce Moskva dosáhnout pomocí žaloby na Ukrajinu. Evropský soud pro lidská práva nedávno oznámil, že obdržel první mezistátní žalobu Moskvy proti Ukrajině. Na jihu Jeménu při raketovém ostřelování zahynulo 40 vojáků, dalších 60 bylo zraněno, těla některých vojáků totálně shořela. Boris Johnson vyjmenoval Talibánu podmínky pro diplomatické uznání a odblokování zmrazených miliard. Hlavní podmínkou je právo na svobodné opuštění země a práva žen a dívek. Saúdská protivzdušná obrana zlikvidovala 3 drony vypuštěné příslušníky hnutí Hútí, tedy Ansar Allah. Macron informoval o podmínce předložené Talibánu, zdůraznil, že jednání s hnutím Talibán není totéž, co oficiální uznání.
Sergej Gavrilov, víra je důležitá pro chápání dobra a vlastenectví, jediným politikem, který navštívil chrám v době svátku na nebevzetí Panny Marie, se stal šéf komunistické strany Ruské federace Gennadij Zjuganov. Ukrajinské ministerstvo spravedlnosti zaměstnalo ženu odsouzenou na doživotí. Ministr prohlásil, že vězni by měli pracovat. Tým genetiků z Velké Británie oznámil, že koronavirus SARS-CoV-2 vyvolávající COVID-19 mutuje průměrně jednou za týden, což je zhruba dvakrát častěji, než se předpokládalo dosud. Na ruském ministerstvu zahraničí považují za nutné udržovat dobré vztahy s jakoukoliv mocí v Afghánistánu. Lavrov označil útoky na Stalinovu osobnost součástí útoku na výsledky druhé světové války. Zdůraznil, že útoky ze zahraničí na historickou minulost Ruska nemají za cíl pouze přepsat historii, ale i politicky oslabit Ruskou federaci. Nejvyšší čečenský představitel Ramzan Kadyrov v blahopřání k narozeninám Alexandru Lukašenkovi označil běloruského prezidenta za vlastence své země, duší a srdcem, které se obětují pro národ. Rusko a Maďarsko uzavřeli plynovou dohodu na 15 let. Nový kontrakt se ukázal jako velmi výhodný pro Budapešť, prohlásil maďarský ministr zahraničí. Ve státní důmě navrhli doživotně zakázat vstup do Ruska pracovním migrantům, kteří se účastnili rvaček. Na internetu byly odhaleny falešné aplikace, které nabízely sociální dávky. Při stahování aplikace předisponuje uživatele na stránku podvodníků, kteří tak ze svých obětí tahají peníze a hledají stále nové oběti. Nejvyšší soud odmítl zakázat prodej iPhoneu v Rusku kvůli stížnosti ruského vynálezce Artašese Ikonomova, který tvrdí, že Apple ukradl jeho vynález. Estonské ministerstvo zahraničí odmítlo vydat vízum ruskému diplomatovi v reakci na vyhoštění estonského diplomata z Ruska. Lavrov: Rusko si znovu vydobilo na mezinárodní scéně svou důstojnost. Rusko předvádí postupný rozvoj v mnoha sférách, ale ne všem ve světě se líbí, když se země rozvíjí a dosahuje úspěchu na mezinárodní scéně. OPEC Plus má v úmyslu zachovat prozatím dosavadní tempo těžby ropy. Porošenko vydal Zelenskému pokyny pro nadcházející setkání s Bidenem, hlavně upevnit místo Ukrajiny. USA věděli o přípravě teroristického aktu v Kábulu nejméně 24 hodin dopředu. V pondělí Rusové na paralympiádě vybojovali 4 zlaté medaile. Tisková mluvčí Navalného Kira Jarmiš uprchla z Ruska do Finska. V Rusku byla odsouzena na 1,5 roku odnětí, tedy omezení svobody v případu porušení hygienických norem. Vláda Ruské federace vyčlenila peníze z rezervního fondu na výplaty důchodcům. Cena plynu přesáhla rekordních $600 za 1000 kubických metrů. V Chersonu místní radikálové potetovali toulavou kočku nacistickými symboly. Uprchlý viceprezident Afghánistánu prohlásil, že nedopustí proměnu země v Talibánistán. Na hranici s Běloruskem byla zadržena skupina Poláků, kteří ničili nově postavený plot proti migrantům. V Rusku se objeví Národní centrum pro fyziku a matematiku, bylo zveřejněno příslušné nařízení vlády. V USA navrhli vyčlenit na bezpečnost Ukrajiny $275 milionů. Peníze by měly být zaslány ve finančním roce 2022. V Číně zakázali dětem hrát online hry více než 3 hodiny za týden. Nyní je možné hrát až 3 hodiny za týden, ale jen o víkendu a o svátcích. Šéf estonské pravice: v Rusku a Bělorusku je více demokracie než u nás. Mart Helme řekl listu
Post-Timis, že situace s prezidentskými volbami v Estonsku je podobná Severní Koreji, jelikož kandiduje pouze jeden kandidát. Bývalé členy afgánských speciálních oddílů mohou vzít do služby do britské armády. V Jihoafrické republice varovali před novým rychle se šířícím kmenem COVID. Demokraté ve sněmovně představitelů USA předložili návrh na obranný rozpočet ve výši 744,2 miliardy dolarů. Na jaře prezident USA Joe Biden žádal kongres o 752,9 miliardy. Šéf mobilního operátora na Ukrajině kritizoval novou plynovou smlouvu mezi Ruskem a Maďarskem, která počítá s přesměrováním tranzitu. Síly odporu v Panjšíru odrazily útok tálibů na jednu z jejich předsunutých pozic v západní části regionu. Zelenský veze Bidenovi seznam Ukrajinců, kteří byli zajati nebo zmizeli beze stopy v Donbasu a na Krymu. Čína zveřejnila novou teorii o vzniku koronaviru ve Wuhanu. Mohl se tam dostat spolu s polotovary, píší o tom Global Times. USA navrhly způsoby boje proti severnímu proudu 2. Projekt velmi posílí pozice Ruské federace v Evropě, což je nepřijatelné pro vládu USA. Změnit černomořskou flotilu v hromadu šrotu v Kyjevě vyzývají, aby se země připravila na obsazení Krymu. Patriarcha ukrajinského nacionalismu Stěpan Chmara se obrátil na politické vedení země v Kyjevě. Pokusí se ho trochu umravnit, ve státní dumě promluvili o nadcházejícím setkání Zelenského a Bidena. Kroky ukrajinského prezidenta, který zavedl sankce proti řadě médií, diskreditují nejen jeho samotného, ale také jeho americké kurátory. Do nebe volající neúcta, Američané jsou rozhořčeni Bidenovým chováním na smutečním ceremoniálu na počest nedávno zabitých amerických vojáků. Na videu se znuděný Biden kouká na hodinky. Poněkud morbidní módní přehlídka v Dněpropetrovsku ukázaly Ukrajinkám, jak se mají oblékat do rakve. Modelky v předváděných šatech skutečně ležely v rakvích. Poláci budou těžit plyn ve Lvovské oblasti a Ukrajina bude plyn nakupovat od Ruska. Do Oděsy dorazili běženci z Afghánistánu, byla jich asi stovka. Ruské ministerstvo vnitra se postavilo za občany Ruské federace. Rusofobní komik Mirza Lizade s běloruským pasem dostal doživotní zákaz vstupu do Ruska za urážlivé vtipy o Rusech. CNN informovala o raketovém ostřelování kábulského letiště. Do odražení útoku byl zapojen systém protiraketové obrany. Nejvyšší představitel Doněcké lidové republiky uctil památku Josifa Gobzona. Byl to člověk, který nám ukázal, jak je třeba žít. Koronavirus v Rusku, minimální přírůstek za poslední 2 měsíce, celkový počet nákaz dosáhl v Rusku 6,9 milionů, to je 4,7%. Včera toto číslo činí 15,7%. USA vrhly do boje proti Syrské arabské republice své tajné uvozovka žoldáky zvláštního určení. Rusofobka Larisa Nicoy označila Ukrajince za boží národ, který si musí vybojovat to své. USA pořádají skutečné hony na Rusy za hranicemi, říká ruské ministerstvo zahraničí. USA nahánějí ve třetích zemích občany Ruska za účelem jejich vydání do Spojených států amerických. Odložení setkání s Bidenem. V týmu ukrajinského prezidenta se snaží tvářit, že z toho mají radost. V důsledku úderů Spojených států na Kábul zahynula 9členná rodina podle zdrojů CNN, mezi nimi bylo 6 dětí. Ostudná kapitulace. USA začínají přiznávat svou porážku. Televize Fox News vydala převratný materiál o stahování amerických vojsk z Afghánistánu a o Bidenových prohlášeních na toto téma.
Litva starostlivě ukrývá migranty před chladem ve vězeňských kasematech. Po takových zprávách už jen hlupák může věřit sladkým řečem litevského politického vedení. Politolog Alexej Jakubin je přesvědčen, že nynější ukrajinská moc provádí politiku, která může vést k rozpadu země. Ještě na Ukrajinu nepřišlo slíbených 2,7 miliardy dolarů od Mezinárodního měnového fondu, ale už si je začali mezi sebou dělit. Situace u obce Zolotoje se nažavuje. Armáda Luganské lidové republiky i ukrajinská armáda sčítají ztráty. Pacienti thajské polní nemocnice pro koronavirové pacienty pořádali orgie a drogové večírky, musela tvrdě zasáhnout policie. Podle předvolebních průzkumů strany Jednotné Rusko, Komunistická strana Ruska a Liberálně demokratická strana Ruska mají zaručené šance zasednout ve státní dumě. Na dalších místech se umísťují Spravedlivé Rusko, Za pravdu a v uvozovkách Noví lidé. Ostatní strany mohou počítat jen s výjimečnými úspěchy. Vážení milí posluchači, to byla poslední zpráva dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.